Nová komunitní zahrádka vznikla v Rybářské ulici na území městské části Praha 4. My vycházíme z toho, že v minulosti bylo zahrádkáření v Praze poměrně populární, ale dneska už vlastně ne každý se může dostat ty zahrádkářské osady mít opravdu jako kus půdy. Zahrádku si založili místní obyvatelé s podporou Prahy 4. Městská část poskytla pozemek, substrát a sazenice a zprostředkovala odborný dozor zahradníků z Kokozy. My říkáme, že chceme založit takový základ komunitních zahrad a toho sousedského pěstování, protože Kokoza vlastně se snaží učit lidi a podněcuje lidi, aby zakládali komunitní zahrady, aby pěstovali ve městě. Jsme vypsali výzvu, na kterou se mohli lidé přihlásit, a my jim v téhle první fázi vlastně opatříme sazenice, pomůžeme a pak to bude hodně na nich. Takže je to takový experiment a věřím, že se to uchytí. Odstraněn byl travní drn a navezla se nová zemina. Pěstovat se budou bylinky, které nejsou náročné na půdu. No tak my tady teďka založíme záhon a potom už je to na té samotné komunitě, co tady všechno, jakým způsobem to bude rozvíjet. Zapojil jsem se, protože v Podolí bydlím už asi nějakých skoro 20 let a jako to okolí tady mám rád a znám tyhle ty projekty vlastně z Ameriky. Si jsem si přál, aby jsme to měli i tady na Praze 4 v Podolí a teďka se vlastně budeme o tu zahrádku nějak starat. Kdyby se to chytlo, tak bych si dovedl představit, že to bude třeba na 20-30 místech v Praze 4. První zahrádku založili obyvatelé panelového domu v Hodkovičkách, další se plánuje na Dobežce. Městská část Praha 4 se tak snaží vyjít svým občanům vstříc. Komunitní zahrádky mají sloužit k odpočinku a mají být místem, kde se budou místní scházet. Jana Schillerová, Televize Praha.